Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer 2 za Želez Play za Skaveny. Trpaslíci obléhají naši plán klů a tomu nemůžeme jen tak nečinně přihlížet. Bastian přiběhl se svým... Jak ono se to vůbec tahle sranda jmenuje? Lamač kostí nebo... Lamač kostí. S lamačem kostí. Aby pomohl, je sice v pochodovém, ale to snad nebude tak vadit. Garer tedy zautočí. Uděláme protiútok. Možná budeme mít štěstí, že budeme mít přepadení. Tak OK, to se nezdařilo. Protože evidentně máme převahu takovou, že to vzdávají, tak zkusíme ještě tohodle. A tady už se zdařilo, takže Aldin Železňák to má spočteno. My vezmeme jídlo. Tak. A to by dáme co? Říčící zvon? Garerovi říčící zvon? A já potřebuju to, já potřebuju podpořit jeho kouzla. Ta jsou slabá. No. My bychom docela i rádi tady něco vytvořili, jak on má přepad 25%. Tak uvidíme. Uvidíme. Můžeme udělat obřady, ale obřady teďka asi úplně, i když plán nadvlády provedeme, plán nadvlády se hodí vždycky. Proč ne? A to je vše, že? To je vše. Kolik jim zbývá kol? 12 kol? Tak to snad dneska už doklepneme. Myslel jsem, že bude velká bitva aspoň na závěr, ale vypadá to, že se nepoštěstí. Tady vyvražďuje poslední zbytky klanu Morová rána. Šiskej venčí brat si musí zalíst někam do dor a schovat se. Přežít tuto čistku elfí. My máme agenta Bastiána, my máme šlechtice Bastiána. My tam vedeme válku se všema trpaslíkama i se všema těma pitomýma bretoncema. No, tak válka by nakonec teoreticky být mohla i. Zajímavý, že máme posádku sídla. My jsme vlastně v rámci sídla, on se... on prošel. Dobrá, no tak má to cenu bojovat. Se ani jako nemá cenu bojovat. Ale my si to zabojujeme asi. Máme možná dost možná taky poslední bitva této série, tak si to zkusíme. 30 je krásný, tak to zahájíme rozmisťování. Máme všechny armády najednou, nebo nám přijdou posily? Přijdou nám posily. Škoda, jak si, což je hloupost, že to nevíme. Jako, kdo přijde tady? Posádka sídla a tady přijde Garer, anebo... Jo, jako... Počkej, až zrovna bojujeme... s Bastiánem. Teď Garer měl přepad, ne? Co se stalo? Haj, aj ta krajta. To sem asi. Mé hordy lidožroutů. Pěchotu dáme na čelo zřejmě. Vás můžeme prdnout semhlec. Jedny noční běžce, to je docela tragický. Takže... Vy dopředu. Vy za ně. Vy třeba semhlec.
Nurglost. Nurglost by mohl být tady. Bastian. Nechápu, proč mám Bastiana. Proč jakože... Jak to, že máme Bastiana, když přepad měl Garer, no nevím. Že by se vydal podzemní chodbou? Enterprise League a... No to je... Podzemní chodbou, jasně, doktore. To je podzemní chodba jako prase normálně. A víš jo. Nemá cenu úplně nic moc nějak obcházet. Vypadá to, že trpajzlíci se rozhodli zautočit. Taktika hodná trpaslíků, ale myslím si, že až uvidí tato mocná vojska. Může mi někdo vysvětlit, proč se ty debilní vojska, tady jsou ty dva, mísej takhle. Proč to není prostě armáda Bastiana, armáda Garera, posádka sídla? Proč je prostě... Aha! Warhammer 1 to nedělal. Warhammer 1 to nedělal. To bylo hrdina první armády, armáda první, hrdina druhé armády, armáda druhá. Teď je hrdina první, první, druhé, druhé. Tady jak pomíchaná armáda první, pomíchaná armáda druhé. Proč? Proč? Vždyť je to úplně... Jo, a tohle je navíc... Že jo. Ne. No proč, proč? Kurně havit není spolu. Otroci určitě ne. Ty jsi tady a ty jsi tady, jo, zase, ty vole. To už je Garerova armáda, dobře. Dáme takhle. Garer, Garer, kde jsi, Garer? Vy dva sem. A my ho taví s nočníma takhle. Na někoho jsem zapomněl určitě, ale to mě asi úplně netrápí teďka. Nějaký katapult. Oni mají katapult, přece to nepřišlo ještě, nebo nemají katapult. Obrané postavení Skavenů to není úplně věc, kterou člověk vidí často. Jo, odpalte to a palte teďka sem. Takže tady úplně... O, to je hezký zásah, ale... Jo, oni si myslejí, že tohle to na mě nějak platí. To se ale zmýlili. Tak, vpřed vojska má. Počkejte, zalokujte se. Co se nefunguje? Boha jo. Ne, nic. Tak, zamknout. Třeba aby útočili na všechno. Na všechno, co se jim dostane pod pařáty. Tak. Ne, vy ne. Vy, ty a ty. Se posunete vpřed. Jo, oni jsou tady ještě druhý vlastně. Třeba. Budíš. Jo, oni jako na mě tady jdou s těmahle, jo. Tak to se jako asi nevím. Se mi asi jako líbit úplně nebude. Vpřed, Krysibé! Vpřed! Útočte! Ano, jsme všude!
What? Utak. Bastiáne, zabol. Good, kill. Ano. Skryt cíl. Cíl je skryt. Tak, akorát by to chtělo, aby tihle tady přestali takhle stát a nechávali se zabíjet. Tihle zautočili na ně. Tak. Tihle. To obešli třeba takhle. Tihle se vydali kupředu. A s nimi i tahle cháska. Pardon, šedý věštče. Vy jste největší borec ze všech, ano. Ano. Tak, vy útočte na ty střelce, protože to je opravdu katastrofální. Vy se posuňte sem. A naše tajná zbraň nevyrazila samozřejmě, takže to je úžasné. Přát! Ty automatické bitvy pro Skaveny jsou daleko lepší. Třeba tohle, kdybychom vyřešili automaticky, tak máme menší ztráty. Bastian to tady řeší. Doplňuje, to asi úplně nebudeme doplňovat teďka. My tyhle ty zaměstnáme. Tak. Tak. A tak. Co je tohle? Vy na to? Vy sem? Výborně. Ty, oni mají pár regimentů pušíků a oni udělají takovou paseku normálně. Kde máme Garera? Tady. Kde seš? To by mělo být hezčí, ano. Sám všelý věštec. Zvítězí nad trpasličí lůzou. Prázdno. Ne, ty boju sále s ním. Jsi pryč. Oni přece jenom, co si budeme povídat na to, oni mají dlouho vousí, ne, tady? No jasně. A to je trošku lepší než klanový krysy. Jakmile viděli šedýho věštce, tak zdrhají. A hlavně zdrhají. Z důvodu, že jsme jim zabili jejich, ne, nezabili, ale ztratil morálku. Wow, postrčil. Fika z kolka. Až šedý věštec, když dorazil, tak se zhroutili. Zhroutili, ale furt se nevzdávají. Furt, nebo spíš takhle, furt není konec. To byl hezký zásah. Připravte se! Vrhači chaotitového plamene! Ah, no.
doražte ty trpajzlíky. Jsou strašně odolný ty trpajzlíci, bláho. No jo. No jo. No tady pár skavenský, to je havěť, ok. Jsem si myslel, že to jsou otroci, že nahání trpajzlíky tady. Tady jsou otroci, ne? No jasně. Nic? Může se jako ta bitva ukončit, nebo co tady budeme dělat ještě hodinu? Je, děkuju. Konečně. Konečně. Ztráty zas tak velký nemáme, jako necelých 800 lidí, to... Nebo Chris, teda. Což v rámci Skavenu není zas taková... Taková... Hrozná ztráta. Ale to je vždycky taký matoucí, se mi zdá, že ty Skaveni jako... Karak Zorn, že by se vydali na pochod? Ne, neštěstí. Že člověk si říká, ježišmarja, já jsem ztratil 700 jednotek, ty bláho. No, třeba u lidí by to bylo docela blbé. Ale u Skavenů to je docela asi úplně jedno. Takže to byl doražen. Zničena, rozdrcena francouzská. Se přemýšlím nad těma Bretoncema. Trpasičí drzost. Teď aspoň budou mít důvod k zášti, pánové. Přesnost, síla zbraní, dobře. Ještě někdo? Ještě někdo přece. Tady, Nurglost. Nurglost, ty joudo, úkladná vražda, ale zvedneme ti asi možná trošku... agentování tady. Pojď do sídla, to bude rychlejší. Ty už nemůžeš, aha, tak nic. Pokladníci. Krvavé močály. To je hrozný sídlo tohle. Tak blbě umístěný, že... Se mi to ani nechtělo zabírat. Jo, ale kam půjdeme teďka? Tady jsou poklady. 2, 3, 4. Dobře, to není špatný. Zdá, že za Skaveny ty poklady se tam objevujou... Tady jsou poklady. Častěji než za třeba Lizardmeny. Doufám, že nikoho nepotkáme. Zdá se, že ne. Tak, tlaková, no, tak podpoříme tady tohle z toho výstavbu, to je jasný. Víškej, co tam bylo dál? Jo, asi podpoříme i toto, to je docela levné. Tak, úplně dál se mi... ...stavět... ...Quaxatl, co bych tady postavil? Čeče. Veřejný pořádek tady ujde, to zase asi úplně nutný není, možná to už tady máme, možná tohle. Tohle bych tady potřeboval asi postavit taky. A je to zrovna takový sídlo, že bych to spíš postavil v Nahuantlu. Jakože... Jo, je to víc ve vnitrozemí, to víc... A teď je to jedno, co tady postavíme, bude za chvilku konec. Tak, dáme tohle. Ne, rychle. Klik. Tak, dobrá. Aspoň jednou se to povedlo. Konfederace, Hexoatl Tlaxtlan. Jo, tam to dává smysl. Tam jsou vždycky dvě největší frakce z nich. Ica. Už tam verbuje tady v rohu, už tady verbuje novou armádu.
plný zášti trpajzlík. Si myslí, že nás... Že po nás asi půjde, si myslí. Tady jsme doplněni. Tady jsme víceméně taky doplněni. Počkej. To znamená, že se vydáme vpřed. Tři skavenské armády na pochodu. To tu ještě nebylo. Tak. Třeste se před mocným Kvíkem, Bastiánem a Garerem, šedým věžcem. Asi úplně nemá nic moc smysl stavět zde pastviny. To je docela dobrý dom. To je docela dobrá... Nevím, proč je tady teda tohle. To asi zbouráme. Postavíme tohle. A co je v plání klů? Jo, tady jsou kůže, kožešiny, ale to nepotřebujeme, protože co? Protože stejně s nikým neobchodujeme. Tak. Hele, on tam ještě furt je, on nás furt nahání. I must keep my holy vow. No! Bretonci, s váma je sranda. Tady je poklad ještě a tady jsme to tak nějak neobjevili stále, tak se tam budeme podívat. No vidíte to, poklad. Tak, zase to... Šup. Jsem zvědavý, co můžou Bretonci postavit proti nám. Před takovou vlnou chlupaté havěti. Orilon. Jak se chceš jmenovat, chlapečku? Orilon. Orion už je zabraný, tak mu dali Orilon. Aj chudáci z klanu Morová rána se snaží ještě o nějaké zbytky odporu. Marně. Agent se snaží o co? O útok na posádku. OK, to vám pomůže. Sudenburg vezmeme zpět. Výborně. Nekrarch útočí proti Sudenburgu. Exoatlu se nezdařil rituál. Jako teoreticky bychom mohli vyslat všechny tyhle tři armády třeba sem a zastavit ten Lotern. Ale on má takovou sílu, že my ho prostě nezastavíme, i když on bude mít většinu armád asi tady teďka. Vím, že tady má dvě armády, myslím, že minimálně dvě armády. Už nejsou vidět. Ale tak jako možnost to byla, že jo, no ale to už teďka padla. Pojďme si tady udělat pořádek na domácím písečku. To ví, že jsi warlord, všichni jste warlordi, jste taková trojka warlordí. Nebude útočit ten. Garer má 13 a Bastian má 13. Garer má 14, Bastian bude útočit. Tak. Jasné. Sice bychom mohli vést spálenou zemi a totálně to všechno zničit, ale... Asi ne. Správce, dostřel pro artiléry, rychlost pro artiléry. Příjmy z obchodu, jo, to je dobrý, no, to se hodí.
address me as Sialord. Arkanovu věž, že bychom podnikli útok. To víš, že jsme stateční a mocný. Ty nejmocnější krysy. Ahoj, hoj. Tak, uvidíme dále. Šup. To je hrozný. Teoreticky to byla příležitost, no, jako pokud bychom chtěli dál, aby to pokračovalo, tak se mohl před, já nevím, deseti koli, i když před deseti koli jsme byli v... Jo, jasně, vezmu si s váma mír, pak vám stejně zase vyhlásím válku, proč ne? Když to se k tomu asi nedostaneme, ale o protivníka teďka méně, proč ne? Se moc nechce to hnedka na tu Arkanovu věž. Když Al-Kalabat je tady blíž. Můžeme zaútočit víceméně rovnou, nebo aspoň započnout obléhání. Jestli tam nebude zase milimetr nějakej. Ne, zase že ne. To rovnou. Heleme se. Kvíkova bohatství, nyní Kvíkovo město. Vezmeme. Kluský. Svižný krok, mistr útok zblízka. To... Mně se líbí ta rychlost. Garer, nějaká kouzla Garere. Podpoříme. A Bastián. Tak. Pokladníci. You dishonor me. Já nevím, jestli tě dishonoruju, ale... Každopádně mě nebavíš, kamaráde, už jak mě furt pronásleduješ. Tady už je to roh. O, ještě tam je neobjevená nějaká... A tam už asi nic... Nebude. Takže takhle... Bum, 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 bum. Tak. Lotern je stále silnější, to je na tom to nejhorší, že jako, ona by to byla spíš asi sebevražedná, myslím, ten útok na to její hlavní sídlo, nebo na to sídlo, kde probíhá, jedno z těch sídel, kde probíhá ten rituál, tak by to možná byla, ale za předpokladu, kde má armády, on jak je roztažený na těch dvou kontinentech, tak by teoreticky mohl mít, nebo možná vzhledem tomu, že tady měl nějaký dvě armády, tak možná právě to by nám hrálo do karet, že by neměl hlavní síly doma, ale to je otázka. To jsou kdyby a v historii kdyby neplatí. Takže to je jedno. Kolik má sídel Sudenburg ještě? Tady jsou nějaký elfí rozvaliny. To nevím, jestli mě úplně nějak trápí. Bel Aliat, že bychom se podívali k trpaslíkům domů. Ty přirozené ztráty mě trošku trápí teda. Ale Bel Aliat je malý město, ne, malá, no jasně, to bude jedno. Se pak doplníme třeba někde. For the 13, yes.
Tak se pojďme vydat vpřed. Budou vznikat spoury, protože tam nemáme armády. Jsem říkal, že to mám, že to budu plenit asi. Spíš. By bylo méně práce. Jsme bohatý, tyjo. Nakonec jsme bohatý. A tady jsou další. Tady jsou další dvě lebky. No ty bláho. Ajajajajaj. Jen tak pro dobré mravy vyšleme intervenci. Aby si nemysleli. Aby si nemysleli. Ušáci, elfáci, že jsme na ně zapomněli. Asi zbytečné tyhle věci stavět tady. Možná postavíme tohle z ty velký 11 000, ty vole. Tak, asi, já nevím. Uvidíme. A všechno stejný vlastně. Počkej, a v tu zlatlanu. Tak, budíš. Budíš. Budíš, ještě dáme do kolou, uvidíme. Ještě dobijeme Bel Aliat. Jsme takhle trpaslíkům a vůbec všem zajeli do vnitrozemí. Je to byla ta naše intervence, aha, oni zničili hnedka. Pomsta na Antochu. Ale trpaslík už dal dohromady velkou armádu. Kam se vydáš? Kam pak se asi vydáš, trpaslíku? Tak dneska to taky nesfoukneme, koukám. Protože 6 kol ještě a... Ještě není konec a tohle bude už poslední akce dneska. Tohle bude dneska poslední akce. A já na to peču a jdeme to srovnávat se zemí, protože z toho budou vznikat akorát spoury zbytečně a to... To je zbytečná... Zbytečná starost. Tak, s váma, hoši. Hele, trpaslík, kde jsem? Tak kdyby s náhodou měl cestu kolem, tak můžeš pozdravovat mé skejvení hordy. Trpajzlíku. Ještě mrknem na poklady teda. A tohle mi to nenabídlo? Jo, protože tam zbyl ten miniaturní kousíček. Tak proto mi to nenabídlo. Dobrá. Pro dnešek opět vše, zase jsme to nestihli teda, nedali, ale příště snad už, to je poslední díl fakt, že 6 kol. A teoreticky bychom tam mohli jako zajet ještě. To je moc velká obrana, je tam moc, to jsme si měli nechat tu intervenci. A mám taky problém, že tu intervenci jako úplně, jo, ona už byla provedená, jich nemůžu být, já nemůžu jako všechny, jo, aha, to je blbý. Jsem si měl nechat. A podpořit tím, ale zase nevíme, že jo, jestli bude tady. A kde je to třetí město, ze kterého se to dělá? Lotern, neznámá osada Tor... Jo, neznámá osada, já ani nevidím, kam to teda proudí, jo. Aha, dobře, bude někde tady asi. Tak jo,
pro dnešek vše. Já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z Let's Play za Skaveny a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.